Čau lidi, vítejte u mýho prvního videa, bude to recenze ze serveru Server. Tady se mnou natáčí dneska VIPčko Nemidlo 1.3 a Moliš, OP Moliš. Takže čus lidi. Čau. Takže proveďte to tady trochu. Takže právě jsme na spavnu, který dělal tady hlavní tvůrce Ondík. Jsou tu nějaké návody, pravidla a tak dále. Pak, když vyjdeme ze spavnu, tak tady je, počkáme na Ondíka. No, zatím je to provizorní spawn. Jo. No, tady je jakoby návod, jak si udělat rezidenci na svém baráčku. A vedle toho máme Tesco, který zase udělal Ondík. Dá se tam prodávat i kupovat, takže je to výhodné. Teď bychom vám ukázali město, které tu bylo úplně jako první, než se resetovala mapa. Mapa se resetovala asi před 3 dnema, kvůli tomu, že to bylo rozgrýfované a tak dále. Takže jakoby je tu to všechno nové a tak. Takže warp město. Jo. Vyleď. Ze zhora je tu už docela dost staveb, na to, že to je tak 3 dny, myslím. Takže vypadá to zatím dost dobře. Eventy jsou každý den a třeba je tu event, který mám na starosti já, jmenuje se Podkopávaná a prostě jde tam o to, že se podkopáváte navzájem a když prostě zůstanete jako poslední, tak můžete vyhrát Diablo. Já bych chtěl ještě dodat, že lze na serveru koupit VIP, a lze tady koupit, jak se to jmenuje, Ondíku, to account? Premium account lze koupit a když budete mít hodně znalostí z Minecraftu, tak si vás můžeme vybrat jako OPčko nebo o admina. Jo. A ještě jsem chtěl říct, že normální hráči si normálně můžete udělat svůj vlastní obchod a portovat se k ostatním hráčům pomocí TPA příkazů, ale... On ho musí přijmout pomocí TPA a takže my to zkusíme. Moliš, dej mi TPA. Ty mě. Ne, ty mě. Tak vy mě hoši, no, abyste se nehádali. Píšete no vlastně vy mě vidíte. TPA mezera jeho jméno, takže Ondík předu a jemu tam přijede jakoby červeně. Až šedě a červeně a musím napsat TP a CC. A když nechcete, aby se k vám někdo portnul, tak to zamítnete pomocí TP Deny. Jo. No a je tu spousta pluginů, když si napíšete /pl, tak tady uvidíte, že tady je třeba Big Brother, Creeper, třeba Outme, Group Manager, Luckmeter a takový kokotiny, třeba LVC. No, tak to je asi k dnešnímu videu vše. Jo, takže my se s vámi loučíme a těšíme se na další video. A těšíme se, až si přijdete zahrát. Takže like a odběr. Čau.